Tak jako jsou pro zimní období typické větvičky jmelí, pro jaro prvosenky a pro léto kopretiny, jsou synonymem podzimu dýně. Vědí to i v Máslovicích, kde si můžete při každoročním podzimním dýňování vyrobit třeba vlastní dekoraci. Inspirace přichází z různých míst. Čerpala jsem inspiraci z internetu. Inspirovala jsem se z minulého roku a vlastně ze svý mámy, protože ona je hrozně veselá. Podle fantazie. Inspiraci jsme brali tamhle všechny, jak jsou vystavěný všechny ty vaše krásné dýně, tak tam jsem brali inspiraci tam. A na internetu, na mobilu. Po celé odpoledne probíhala i soutěž o nejkrásnější, nejstrašidelnější a nejveselější dýni. Zúčastnilo se jí 95 soutěžících. Je strašně krásný, že jste se do toho pustili s takovou vervou, že jste přišli, že jste se tady zúčastnili. A to je úplně to nejlepší, hlavně pokud se vám tady líbilo. Už je tady, máme všechny tři kategorie nejstrašidelnější dýně. Já jsem si ji vyřezávala sama, ale minulý rok jsme to dělali vlastně s tátou a s mámou, ale tenhle rok jsem si to chtěla zkusit sama. Dýně byla ještě před pár lety plodinou, která musela o svou pozornost bojovat u pěstitelů i u konzumentů. Dnes se pěstují desítky odrůd. Syn, který mi pomáhal, má nejradši dýňovou polivku. A teď jsem ochutnala koláče a budu asi inspirovaná, budu dělat i ty koláče. Jedlé jsou všechny odrůdy dýní, včetně těch okrasných. Dýně jsou stále častěji spojovány s pojmem tzv. Superpotravin. Jedná se o potraviny, které jsou energeticky velmi bohaté a zároveň málo kalorické. Díky vysokému obsahu vitaminů, hodnotných tuků, vlákniny, zinku a dalších látek přispívají dýně například k posilování imunity, správné funkci svalů, trávící a nervové soustavy. Tyto vlastnosti z nich dělají zdraví prospěšné plodiny, nejen pěkné podzimní dekorace. Tvořit se dá i z másla. Příležitost budete mít v Máslovicích 21. listopadu při tvorbě betlému. Pro Kralupskou televizi Ivana Kopecká.